mou mládí. Hej, hej, koleda, hej, koleda, koleda. Ježíška nezabaluju každý den. Dáváte si svařák? To se neptám dětí, to se ptám rodičů a prarodičů. Dáváte? Nikdo nic neříká. To je dobře, prosím vás, dejte si i za mě. Moc, mějte se překrásně, krásný zbytek večera, ať ten stromeček hezky rozsvítíte a ať to rodiče hezky oslaví. Nashledanou. Děkujeme moc Monice Absolonové, že nám tak krásně zpříjemnila dnešní adventní odpoledne. Věřím, že díky ní i díky tady tomu všemu, co je pro vás připraveno, budete mít opravdu krásnou adventní neděli. A protože už se nám pomalu blíží 17. hodina, tak prosím děti, aby si natrénovali počítání,
budeme počítat od 20 do 1. Natrénovali jste si odpočítávání? Tak jdem na to. 20, 19, 18, 17, 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, teď! Děkuju za pomoc.